Nazdar filáci a filačky, vítám vás u další epizodky Wowdriftu. Doufám, že tohle video vyjde v 8, protože momentálně jsou nás 30, takže snad bych to měl stihnout. Pokud ne, tak jsem fakt totální trouba, protože ten challenge jsem si dal teprve včera, takže to by byl fakt epický fail. Každopádně, ať to nenatahujeme, ať to určitě stihne vyjít, tak každá minuta bude cená, takže hej, půjdeme se v draftu. Tak jo, dámy a pánové, jsme v draftu, tedy vítejte v draftu tohoto aktuálního videa a já doufám, že budu moci jít na top lane, že zase někdo neřekne, že jsem usmolený platyňák jedna a tím pádem nemám nárok na to silinku vybírat, hej. Což už se mi actually stalo hru předtím, když jsem se rozehrával, zkoušel jsem actually Josefa, tedy Yasua. A říkám si, že bych si ho možná teď mohl trošku i potrénovat. I'll go Baron Lane, tak to je fakt top shit, no. Can I go Baron Lane? Aha, Diamond 3, takže ten určitě usmolený platině nenechá Baron Lane. Takže to vypadá, že jsme na midu. No, vzhledem k tomu, že by jsem rád hrál i něco jiného, Akali jsme mě v nedávném videu, Kamilu jsme mě v minulém videu, ne v předminulém, Daria jsme mě ve včerejším videu, tak bych třeba mohl vzít možná i Orianu, to be honest. Jak to vypadá ten jejich tým? Proč tomu by nemusela špatná Oriana, a na druhou stranu jsem si hrozně chtěl zahrát Yasuo a počkej, jak máme AP damage. No, nemáme za stolik AP damage, sice mu dodává docela dost AP, ale myslím si, že tady potřebujeme nějaký heavy AP carry a proto vezmeme naši milou Orianku, která je actually do Zeda docela dost dobrá. Tím pádem padají moje epické plány na náhled tohoto videa, protože už jsem něco vymýšlel s Yasuem, jak bych to tam dofotoshopoval svůj ksicht, ale hej, nevadí. Tak, zkusím vzít tohle. I'll go bar... OK. Tak, vezmu Conqueror, budu to spíš hrát do late game, i když mě máme až tolik early game. Ujojojojoj. Jo, tak to možná, jenže já stejně toho Zeda nezabiju na lince. A to Zeda stejně nedám na lince. Ale pojedem to takhle, pojedem super heavy late game, pojedem strašně moc do lateu. Ale pokud se do toho lateu dostanem, tady nějaká 15. minuta a vejš, tak začnu dávat brutální damage, ale pokud se tam nedostanem, tak velký špatný tady vidím, jak by řekla Yolanda. No, tak když se koukneme do enemy týmu, tak si můžem povšimnout, že mají mastery level 6 nebo 7, myslím, že tohle je mastery level 7 možná, Zeda, zároveň mají mastery level, yes, mastery level 7 Zeda, Kaisu, level 6 mastery Evelyn a my máme level 6 mastery nebo 7 Varuse a zároveň, ojoj, půjdeme AP určitě, a zároveň Wukonga, level mastery 5, takže by snad měli umět hrát své žampiony a neměl by to dopadnout špatně. Tak, na Orianě máte vždycky taky dvě základní možnosti, kam se vydat, jo, buď Ludian, Echo, anebo Seraph, záleží většinou na tom, jestli chcete dát damage fairly a midgameu, anebo už, nebo prostě se spolehnete na ten late game a jdete do Seraphky, Seraphka je hodně late game, i tam samozřejmě pokud se nafidíte jako prase už vedli early midgame, ojojojojojoj, tak je úplně jedno, že stavíte Seraphku, stejně budete dát damage. Tak já si teď pokusím využít svoji pasivky k tomu, jak tady Zedíkovi trošku zatopil. Já zároveň mám Conqueror, takže ten trade pro mě mohl dopadnout líp. On má Electrocute, jo? Ale jsem tak nějak doufal, že ho přes ty Conqueror basic ataky zšikanu, každopádně to úplně nedopadlo líp. Tak, když jste proti milý linerovi, tak určitě ho chcete poukovat vždycky ve chvíli, kdy si jde prolázit, což já jsem teďko bravurně udělal, musím se pochválit. Ale pak samozřejmě nechcete nechat dát agro od creepů, takže se pak trošku stáhnete, on se teďko šel pro borůvky. Takže to znamená, že teď budem víc hápek než já. Každopádně, co je výhoda Oriany v tomhle tom specifickém matchupu je to, že já pokud to neposeru, de facto pokud nebudu chtít, tak prostě ten Zed nemůže zabít. Já pokud nepůjdu do konfrontace a budu si vždycky šetřit účko na tu chvíli, kdy on na mě bude ultit, tak není možný, aby jsem chcípl reálně v tomhle matchupu. A vždycky mu dám ten basic, když budu moc, samozřejmě. Ideálně si prostě chcete farmit jenom basicama a vždycky, když on jde pro trade, tak no pro trade, vždycky, když on jde prolázit, tak mu jítnout tu kouli přímo pod nohy, aby to nemělo zadarmeňko, že jo? Aby to nebylo jak slevy v kaufu. Aha. Tak já si dám štít, bohužel jsem tady koupil docela silný damage, ale furt se myslím, že je schopný je zabít, on má teď na tom stínu cooldown třeba nějakých 20 sekund, takže no jasně, on se drží vzadu, protože on sám to ví, že má velký cooldown na tom stínu. Tak já si tady mám nějaký rychlej tradík, zabiju tohle minionky a stáhnu se a actually možná i půjdu do báze, nebo použiju borůvky, půjdu do báze, protože když si vezmu, ne víte co, nepůjdu do báze, chtěl jsem říct, že si vezmu Lost Chapter, jenže actually Lost Chapter nefunguje tady stejně jako v normálním lolku. Tady funguje trošku jinak,
A to s tím rozdílem, že mám nedobý manu za levely, což je hlavně jako ta věc, proč je to OP. Oj. Nice, to jsem měl, já tam nebudu radši vůbec chodit, protože ona přesně může takhle dostat pětku a mohla by nás potom zabít, tak já mu hodím speed up. Cípne? Nechcípne bohužel, ale aspoň žije náš vůkon. Ojojoj, ona se vyhýluje. Já půjdu pryč právě kamarádičku, backnem se, nebudem riskovat žádný pičovinky, tak já doufám, že jsem uprostřed webkamery, že jsem se neuhnul někam úplně do prdele na stranu. Tak, zatím je to 3-1 pro náš tým, to nevypadá vůbec zle. A navíc já mám ten hodně skalující late game build, nebo momentálně si pro něj jdu. Takže, hej, pokud tahle hra půjde v tomhle s tom podobným tempu dál, tak to rozhodně vyhrajeme. Teda nechci dělat ukvapený závěry, nebo jak se to říká, ale mohli bychom. Momentálně, to je v náš ku prospěch, i když teda na tom minu to bylo sakra close, ale naštěstí mám typickou věc známou pro všechny hráče Oriany, a to je samozřejmě bariéra, která vás vždycky ochrání, když to náhodou posedete a jste na blbém místě blbej čas. Tak, vy se hezky bekněte, hoši, já se tady ještě vytradu Zedíka, děkuju pěkně, tak, tohle je free poke pro mě. Zedík se bojí, nemá vůbec smysl házet si vardy do stran linky, protože je mi to úplně k ničemu, ta Evelyn je prostě neviditelná, tím, že tu nejsou red trinkety, tak prostě vůbec nedává smysl, abych to dělal. Jo, aha, já jsem si říkal, že se tu něco peče. Každopádně vytradujeme za to aspoň toho killa. A teďko actually půjdu pro docela nezvyklou volbu, a to je Rot of Ages. Sice, jak říkám, budu mít mnohem slabší early game, ale jestliže tu rotku dostakuju, tak budu dávat neskutečný damage, ale možná ne půl rotku hned, možná neřív půl Liandry, ať mám fakt pořádný damage. Protože ve chvíli, kdy vy už máte Liandry se Seravkou, tak se to už docela i vyrovnává tomu Ludens Echu. Jako ne v rámci barstu, ale v rámci celkového damage ve fightech, takže tak. Ojojoj, Zety už tady, já jsem věděl, proč to pušu. Tady se to zlázit, ojojojojoj, hoši bacha. Abych možná, když se tam dělou akcičky na botu, tak by se možná se měl rychle odpušovat a vydat se na bot. To by se možná hodilo, jenže já se trošku bojím, že mě odchytí Evelyn. On naštěstí už nemá účko, takže jsem v klidu. Co když jsme tady zrušili někomu recall? Co jsme tady někomu zrušili? Hezký recall, co? Aha, tak to ti podle nevyjde. Nice. Bylo to close jak můj vous, ale nakonec to dopadlo dobře. Já jsem použil to svoje Včko strašně blbě, tak. Ale co ty jako uděláš, kámo? To je fakt trouba ten týpek. Je fakt totální trouba, já nevím co. Dobrá, hoši, teď už bych to trochu stáhnul, jo? Vyčulujeme se. Tak, v klidu. Hoši, ok, fajn. Mám ready svůj štít, pohodička. Ajajaj, je tady Evelyn, která navíc mám pocit, že má stále účko. Teď už teda možná ne. Tak dobrý, hele, ty zdrej, helikoptere, prosím tě, vezmi čáru, co nejrychle. Ujojojojojoj, dobrý, hele, já u té reči počkám, aby si ti hezky neodkillila. A neměla nejvíc free kill, vím, proč jsi to dělal, ty troubo, proč jsi zbackoval takhle blbě? Prozraď mi to, Pepo, ha? Proč jsi to dělal? Ještě trouba. Ale nevadí, já tohle pušovat nebudu, protože se bojím, že mě zabije Zed a to by bylo velmi nemilé. Tak, já jsem u Hunting Guys, běžím zpátky na linku. Důvod, proč chcete jít Rot of Ages v tomhle buildu, je ten, že vy, jelikož máte Conqueror, tak chcete v těch fightech být samozřejmě co nejdíl, abyste ho nastakovali a zároveň, abyste ho co nejvíc potom zužitko. Ujujuj, oni se nás tady snaží odchytit. Ano, prasácká taktika samozřejmě. Tak hodně mu tady poučík, že jo, ale on má štít z Mountain Drakea, který ho právě teď vzali, takže ten pouk nebude až tak silný. Tak, ale my jdeme Herauda, což znamená, že já rychle zapušuju, stáhnu se pryč a půjdu k Heraudovi. Jdeme toho Herauda, že jo, dobrý, jdeme jo. Pohodička, tak jo. Tak jo, kámo, to by jsem snad nejezdí v pohodě. Myslím si, že jestli máš smite, tak by neměl být žádný problém. Dobrý, máme ho, pohodička. Tak, vracím se na midlane. Zatím na tom jak 4600, já ho actually přefarmu. Nice, budu tam rozhodně pokračovat. Ujojojojoj, co pak tady dělá Rakan? A nějaká akcička, co hoši, mě to jasný, co chceš udělat přes ten svůj skok. Zároveň do toho účko. Něco rozhodně nemilé, tady je podle mě Evelyn. Evelyn je na botu actually. Tak to nic, tak to jsem to přečet velmi špatně. Ale, tak na to bych se vykašlal, pane helikopter. Možná bych ji úplně jako, tak to je fakt nice. To jsem zvoral, myslím si, že jsem určitě dead, možná nejsem dead.
Tak, zkusím tady ještě rozdat nějaký ten damage. A už nám tu kom... bohužel. Bohužel, trošku intíme, nevím proč se rozhodli jít 2v1 proti tý Evelyn a doufali, že vyhrajou, když už je teď fídla, jo, ona má 5-1, má tu Infinity Orb, to je šílený power spike pro ní, netuším, každopádně, hele, já můžu být v klidu, stále mám 1-3, sice jsem musel spát flash a bariéru, protože jsem byl v debilný pozici, v debilný čas, ale jsem živej a to je to důležitý. Samozřejmě můžu dál farmit, že jo, a můj late gameový build se stejně nemá projevovat ještě teď. Začne projevovat až za nějakou chvíli. Že se není čeho bát, hlavně ten Zed není nafíděný, že jo, to, což je hlavní, je prostě docela even stealingy. Tak, půjdeme sem, já si myslím, že tady někde zase derpí Evelyn, ne derpí, ale actually, oj, oni tam mají vizi, dobrá, ale nebudu se mít spokoušet, v klidu si naformu Liandrejku, my jsme celkově měli tu hru zpomalit, jo, tady není prostě důvod jako dělat jakýkoliv hovadiny. A moc nechápu, proč tady pan Wukong, náš jungler, trošku víc nesytí tu Vayne, protože jak mi dostane ta Vayne ahead, která je na top lane, tak ona má, samozřejmě díky tomu, že je to solo linka, tak má hrozně z goldu. Díky tomu, že je tam sama, pokud jí dáte nějaký ten dobrý genčík, oj, tohle nebylo vůbec pěkný. Jo, tady chybí ještě ta rotka, na to jich měl ty hápka navíc a zároveň trošku sustain z toho. Jo. Neměl bych se přeužívat k tomu Zedovi takhle, když má Shadow, to je velmi riskantní. A já actually nevím, kde ten Zed teď, oj, dobrý, tak to se zdeku. V pohodě, ale hoši mi to tady velmi usnadní tím, že to prostě pušnou. Teď mám pocit, že je trošku gank na top lane, takže to radši vypingu. Já si jdu pro Liandrejku, hoši, nechte se divenout. Bacha jo, tohle může dopadnout všelijak. Tak, Zed běží na top lane, jak jsme říkali. Tak já pojedu armor boty, actually možná je. Protože, i když možná spíš Magic Resist boty, ať na mě moc dlouho nevydrží ten pitomej šarmatý je velmi... dobře jsi to zahrál, kámo, můj kamarádičku na botu, dobře jsi to zahrál, přežili jste dive a actually jste z toho vyhantili i Rakana a dokonce se nám povedlo zabít i to Zea na topu, nice, very nice. Co když jsme teďka tady zkusili něco trošku pushnout, co? Si myslím, že Evelyn by asi teď neměl úplně ohrozit, když mám tu Liandry. Když už mám tu Liandry ready, tak bychom podle mě mohli pushnout. I když možná taky ne, a myslím si, že půjdou pro Wukongovou prdel mnohem dřív než pro tu naší prdel, takže mohli jsem to něco vymyslet. Jo, Evelyn je nahoře, tak to je měl být free push. Já se ještě nechci ukazovat, ajajaj, Wukonga tam hantěj, to dopadne velmi blbě. Počkej, jde mu po... Hoši, proč mu nejdem pomoc? Proč nejdem pomoc tady Wukongovi, jako stejně drak za 10 sekund, měli bychom rozhodně něco dělat. A jestli se někdo neresetovali a nemáte nákup, tak to je velmi špatné. To je velmi špatné, protože teď vaše nákupy budou potřeba, chlapi. Ajajajajaj, ona jako do mě chce jít, nebo co? Netuším, nejspíš tady Darius čeká za růžkem, nečeká za růžkem. Ale radši tady nebudu nic riskovat, půjdu hezky na midlane, obejdu si to, úplně v pohodě. Mám stejně vizi na tom drakovi, není jako se čeho bát. Tak, tohle by byla jedna ulti na Daria, jejich Darius je tuhej. Zároveň jsme vzali i Rakana s sebou, velmi kvalitní práce. Tak, teďka tady zkusím zbarstit tuhle tu mršku. Nice, že by to byl Ace. Ace to asi nebude, ale rozhodně z tohohle můžeme vzít Draka. Nebo možná i Barona. Máme Vayne, no, mohli bychom jít to Barona, ale tak Drak je up, takže pojďme Draka. Navíc je ten objektiv rychlejší na zabití, takže méně riskujeme. Ale myslím si, že jsme možná i actually mohli jít toho Barona. A nevadí, ale nebudu zase, má svůj solo queue tým, aby jsme tam pak zbytečně chcípli, úplně neznám, kolik mají damage s takovýmhle itemama, ale myslím si, že jsme tam mohli jít. Každopádně whatever, teď už je určitě pozdě, draka máme, takže pohodička, oj, Zedík tady podle mě trošičku overstayuje, to je se měl stresta, tak on si samozřejmě věří, že se z toho dostane. Ale já si nemyslím, že se z toho úplně dostane tady kluk, oj, tak dostane no, protože má slowy. A různý prasácký jiný techniky, ono za tu Orianu nejste úplně nejmobilnější, hej. Co si budeme, aspoň jsme z něj dostali ale účko. A Wukong to přežil, no jasně to Wukong přežil, on má taky 7-2-2, ty vole. Kdyby to nepřežil, tak je to divný. Počkej, že by Vayne tak udělal nějakou akcičku. Tak, co když jsme nás zaultili, kluci? Co? A Zedík flashuje, tak on neflashnul předtím tím pádem. A on je už na účko, pokud se nepletu, tohle je jako... Pro Wukonga absolutně free, tohle je úplně zadarmičko. Ojojoj, kluku, dobrý, pohoda, zvládli jsme to, kamaráde můj opičí. Dobrá práce, já se nechci nahrávat dál, tak jdeme dál. Já musím sakra 3 litry, to bych rozhodně měl utratit za nějaký dobrý nákup, že jo. Tak,
Teď už bych se stával kamarádičku, to není podle mě úplně dobrý a já rozhodně tady nebudu brát ten blue buff. Bylo by to podle mě docela flipperino. Ne, já to nehodlám riskovat, děkuju pěkně. Tak, teďkonc můžeme mít actually tu Rot of Ages, i když možná půjdu spíš do Rabadonu, ať mám už nějaký ten damage. A pak se ještě rozmyslím nad tou rotkou. Já se furt bojím jít do té rotky z toho důvodu, že vy strašně ho ztratíte a než se ten item nastakuje, tak prostě není efficient. A máte sice hápka navíc, ale ono upřímně na mě v těch fightech skoro nikdo neskáče a kromě Evelyn se na mě ani moc nikdo jak dostat nemá. A když na mě skočí Z, tak ho prostě zaultím a vyřešeno. Oh, tato pozice se mi vůbec nelíbí k farmení. Ideálně by jsem byl někde trošku jinde. Co děláš ty troubo? Ok, to jsem úplně neměl dělat, no, tak to jsem posral. Jsem hodně zboral, neměl jsem flashovat in, ježiš, já jsem trouba. No, chtěl jsem si udělat nějaký hezký kill ZD, už než tvalo, že vždycky zdrhne a teď jsem to zboral. Kolosálně, si dovolím podotknout, to bylo fakt špatný. Nevadí, doteď jsem to hrál clean, tak jednu blbou akcičku si můžeme dovolit, hej. Snad to můj tým vyfajtí. A můj tým to opravdu vyfajtil. Tady se hezky pick-upnou Daria, Darius je stejně 1-4 stílinky, chápu, no, hrát proti Vayne musí docela potrat. Ale moc nechápu, proč ten Darius prostě, já teda nevím, co z toho za itemy, jo, ale čistě teoreticky, co znám z kompovýho lolka, tak pokud prostě by rašnul botičky a k tomu Righteous Enchant, ale teda v kompovým lolku je to, že rašnete botičky a Righteous Glory, tak byste schopni tady dekery seběhnout. A když se k němu dostanete bez toho, jste použije Ečko nebo Flash, tak ona v tu chvíli už má jenom Ečko a Flash, že jo? Musí buď Ečko nebo Flashnout, vy v tu chvíli uděláte to druhý. A pak vám ještě zbývá ta první možnost, nebo záleží, co z toho jste použili, že jo? A tady to prakticky jde použít úplně stejně, takže vzali jsme Barona, dobrá práce, hoši. Každopádně tak, no. Jako neříkám, že to je lehký, ale je to rozhodně vynebl. Docela se divím, když Darius je teďko v tak dobrým spotu, je to tak silný čem. Vlastně jsem si teďko hrál na smurf, oj, ale tady paní Evelyn je trošku jako mimo svoji zónu, kde by měla být, ale ona si to hold může dovolit, tak jak to měl rozhodně buffovat ty creepy, ať to neopět zadarmo. A vzhledem k tomu, že se stahuje, tak je mi to velmi podezřelý a řekl bych, že se tu někde skrývá ta failová neviditelná žena. Tak, někdo tam mlátí Zeda na to plane, jak si můžete povšimnout. Případně abych se spíš backnul pro Rabadonku, ať mám tempo na draka, který je sice za 5 sekund, ale vzhledem k tomu, že náš tým je stejně nahoře, jejich jungler dokonce taky, jakože enemy jungler, nevidím důvod, abych tam sprintoval nějak úplně rychle, myslím si, že Vayne to klidně může začít. No, pojedeme teďko pro Infinity Orbu, actually možná tu rotku ani nepůjdu, když už jsem v téhle fázi hry a daří se nám a nemyslím si, že se na mě moc má jak dostat, zároveň tam máme tu Lulu, že jo, si myslím, že úplně v pohodě. To zvládneme i bez rotky, ona je ta rotka dobrá hlavně na přežití linky a teď už je tak trošku jako overlaning face, chápete? Tak, no a ještě s tím zbývajícím baronem bychom se tady mohl hezky propušovat, protože když můj tým nahání, tak já bych mohl tady hezky trošku pušnout, co? Myslím si, že rozhodně. Každopádně už bych se měl za chvíli backnout, on tu bude Z hlavně, ale pokud si podržím Ečko, tak ve chvíli na mě skočí, jak si nám štít, zaultím ho a možná mu to vymluvím, aby na mě skákal. Ojojojoj, počkej, máme tady creepy, tady nemáme tu creepy. Dobrý, hele, Wukongu, stahujeme se. Tohle actually je stejné NM. Tak, vykrademe jim jungly samozřejmě, jako kvalitní bukaníři. A Vardu si sem házet nebudem, protože další objektiv je Baron, který je za minutu 40. A toho Barona, pokud vememe, tak si myslím, že je to Ziendy a pohodová výhra. Tak, nabuffujeme tady ještě creepy posledním buffem a já už, no počkej, to nebudu pushovat, akorát v ní hunt level. Kámo, vy vážně celou dobu huntíte toho Zeda, děláte si srandu. Nemůže ten Zed prostě už umřít, give me a break, brácho. Se vrátí, co? Nevrátí. Tak, zrychli se, Pepíku. Aha, to z trochu mysla, kámo. Dobrá práce, tak já mám pocit, že Zed je tady, no jasně, že tam je. Zed zdrhá, no jo. Hovátko jedno, tak tady máš štít, Pepíku. Já jsem si byl úplně jistý, jestli tam je, jako měl jsem takový, chápete to, jo, takový ten spider sense tingling, ale nebyl jsem si tím úplně jistý, tak jsem nechtěl rovnou dávat jako Q ult, protože kdyby tam nebyl, tak tu ultimu akorát ztratím a ono jako sice jí mám za 40 sekund, ale ojojojojo, že by Kajsa do mě šla 1v1, nemyslím si, to bych tě radil, Kajsičko, máš sice 2-3-3, ale já mám o litra víc a ona Orianna není úplně slabý oponent, co si budem. Hlavně už mám hotovou seravku, že jo, takže ten štít tam je, plus mám štít Cčka, plus mám štít z bariéry, jo.
Nešel bych do mě bejt tebou, tak. Každopádně, oni jsou všichni dead, nebo ne úplně všichni, ale že jenom Kajsa a support. Takže mi to actually jenem. Aha, tak toho ši sorry, že jsem zaspal. Každopádně vy jste to zvládli jednou za mě. No tak, tahle hra byla docela málo akční na můj vkus, moc jsem neměl pocit toho, že by jsem úplně nějak extrémně zásadně přispěl k výhře, až teda na to, že jsem Zeda nenafídil, to je rozhodně jako důležitý. A moc jsem neměl možnost dělat play, jako za tu Rojenu stejně moc možnost dělat play nemáte, zvlášť pokud jste proti Zedovi, který vás permanentně může zabít, pokud to náhodou poserete, takže jsem zvolil spíš tu strategii, že budu hrát safe, nenafídím ho, počkám se na ten late game power spike a pak se pokusím dopomoct týmu k výhře a mám pocit, že jsem dal ale podle mě i hrozně malý damage. Jo, 13 000 to je docela shit, ale my jsme všichni dali docela malý damage, jenom Varus to tam rozbombil. Nevadí, nevadí, každopádně to je bylo dnešní videjko. A samozřejmě, když jsme na konci videa, tak vám nabídnu možnost dát like, pokud se vám video líbilo, dát dislike, pokud se vám nelíbilo, napsat komentář, pokud chcete něco sdělit lidem, kteří se na tohle video budou koukat a kouknou do komentářové sekce, anebo pokud nemáte odběr, tak ho dejte, pokud jste se samozřejmě bavili, pokud jste se nebavili, tak, jak už jsem vysvětlal v minulém videu, nedává to smysl, leda, že byste si chtěli sami ubližovat, ale věřím, že i takový lidi by se mohli najít. Každopádně, ještě je tu popisek videa, mě můžete najít odkaz na můj kanál, Instagram, na kterém je vždycky veškerý info. Zároveň link, který na všechny tři sociální sítě našeho týmu, neboli týmu Vengeance, je tam Facebook, Twitter, Instagram, je to v docela katastrofickém stavu, moc se tam neupdateuje ohledně kontentu, moc to tam nejde, každopádně dobrodo jsem se s tím snažil něco udělat, byly nějaký čachry v týmu, spíš jsem se teď soustředil na trénink, na skrimy a tak dále, každopádně fixneme to, neřeknu vám kdy. Každopádně mohl bych actually říct, ale víte co, tak od středy se postarám o to, aby ty sociální sítě fungovaly. Tak jo, máte moje slovo, slovo Varenixe, takže mi můžete věřit, určitě to od středy bude fungovat, i když s tím, jak extrém moc prokrastinuju a jsem línej, tak je dost možný, že to nebude středa, ale spíš takový jako pátek, ale bude se na tom pracovat intenzivnějc než doteď. A zároveň tam třetí odkaz, který vede na náš úžasný Discord, na kterém to a na druhou stranu extrémně žije. Lítá nám tam spoustu zpráv. Spoustu lidí se tam chatuje spolu, spoustu lidí tam hledají vysenýho douparťáka, takže proč se tam i vy nepřidáte a neskusíte svoje štěstí na poli Wild Driftu s nějakým svým úžasným filákem, který můžete třeba shodou náhod najít u nás na serveru. A nebo třeba si tam můžete najít i úžasný vysněný tým a co já vím, budete nás reprezentovat na prvních Worlds a dokonce tam bude třeba Česko jako státní tým, já fakt nevím, ale hej, věřím ve vás. Samozřejmě bych měl dodat, že ta komunita je CTSK, nebojte se, bratři a Slováci, myslí ani na vás. A teď se nejspíš Slováci chytli za hlavu a řekli si, to je takovej tupej idiot, snaží se napodobat slovenštinu a vůbec neumí výslovnost. Já vím, ale zkuste si někdy říct slovo jako třeba řeřicha a pak se budeme bavit. Tak jo, jsme na konci videa a to samozřejmě znamená, že se vám rozloučím, popřeju vám, ať se máte krásně, uvidíme se příště a do té doby nazdar. Thank you.